To přijde nechutný. No to se... Jako jak trojka, jako ty máš doma frérku a bude ti klátit jiný frér. Ty ještě u toho budeš a budeš taky jako... Pomoc. Ve vztahu vůbec. Ve vztahu No a jak jinak bys... A jako, no a jako a tak dobře... Vůbec neznáš třeba, ale jako já bych do toho nešla. No. Teda asi ani normální by do toho nešla, ne? Třeba Rachel z Love Islandu vůbec. řekla, že teda se uvidí, jestli půjde se svojí sestrou do trojky. No, jako Se je to... Segrou? No, co tam o tom teď baví. No to mě jako zaujalo hodně, jako Jo, říkám, Klap protože řekl, To myslíš, že to jako myslí jako reálně, nebo je to prostě jako... No, Klap já tomu řekl, věřím, že to myslí reálně. by- Trojka je nechutná za mě určitě jako. Tak když jsou dva chlapy, tak ty dělají teda co, jako koukají na sebe, to mi přijde úplně buzeranský, jo. Prostě ta představa jenom, že jdeš do trojky s dvěma chlapama nebo s dvěma holka. Ale posledně jsme měli právě na... To bude nějaký narušení, prostě, co se v sobě nese ta holka. Prostě nechceš sdílet svoji intimitu jakoby s více lidma, chápeš? Jakoby, ale proč by to někdo chtěl sdílet s vícero lidma, víš co, to je podle mě přežráno z dnešní doby, jako. Už ty mladí, jak je to všude a všude se o tom baví, tak neví, co chtějí vlastně. Dneska je v pořádku propagovat to, že seš trans nebo bisexuál, nebo jako jak můžeš být bisexuál, prosím vás, vysvětlete mi to někdo, to nevíš, co chceš, jak můžeš být, ty jsi bisexuál, nebo co seš ty vole, jako, jak nevíš, co seš, jako na co seš, jako to nevíš, jestli se ti líbí kozy, prdel, piča, nebo, rozumíš, jako, jak nevíš, jako, tak, jak to nevíš, a jak může být dneska ono? Sexuál jako u týpka, nebo i u holky? I u holky. Já jako mě nevadí gejové ani lesby, je to každýho věc. A vlastně, jako kdyby se jim udělal, nám heteráku, já nevím, jste teda všichni hetero, nebo co jste, No teď už se nikdo nepřiznal. sorry, ale třeba Takže pes to a není kočka. zjevnýho, až vlastně to tak furt jako Jako jak můžou být, jako to zvýrazňují, že no, to je jsem vlastně viděla jinak, záběr, jako. kde tam někde na sebe štěká frérka s frérem, jako. Co to je? Jak jako ty nevíš, jestli jsi člověk? Ty je fetiš, jaký fetiš, ty to se neslučuje ani s fetišem, to je prostě retardace. Já taky viděla video. Já jedu z baráku a mám tam vedle uměleckou střední školu a vidím vycházet děti v maskách zvířat a štěkají na sebe a mňoukají jako, a takhle se dorozmívají, jako co si řekli. Ale to je podle mě hrozně dobrý, jakože... Jak dobrý. To měli nějaký den ve škole. Děti to neměli den. Omlouvám. Jak dobrý, jako co, ty, tak si představ, že se ti narodí dítě, vole, a bude ti domů chodit v masce a bude na tebe dělat haf, haf. Řekl, že se cítí jako A ty, pičo, a co chceš? Chceš granulky? Chtěl říct, že je hrozně Ne, dobrý. jako počkejte, to mě chytnou policajti a já za 10 let můžu říct, já jsem srše bzz. Asijské, jako nějaký... Nebo jako co, jako, Yes. vy rozumíte, když se křeček narodí v akvárku, je to ryba snad? Chápete mě? Jo, chápu, asi s tímhle jako souhlasím naprosto, jako že lidi si už vymýšlejí Jo. prostě, rozumíte. Já To je respektuju přežranost. geje, lesby, bisexuály, taky ten základ, ale to, že si někdo řekne, ježišmarja, já se cítím Já jako nevím, kočka co a říkejte jsem. mi oni. Proč, jako jsem holka, prostě, i kdybych nechtěla být, tak jsem. A proto by mi měl někdo říkat, jako, že oni třeba. A ty bys nechtěla být holka. Chci být holka. Chtěla bys? Já jsem spokojená Jak takhle, chci jak být? jsem. Tady to Ale není přijde přece vám volba lepší toho, být, co no. chceš No, být. já jsem, jako, Jak ale můžeš- jsem takhle spokojená. Jak můžeš položit vůbec otázku toho, chceš být holka? Jako co to je za otázku? Ty vole, já se tak... fakt tím nezamyslela, jaký by to bylo být borec. Debil? Jsi debil? Jak borec, a proč se nad tím mám... Ne, tak to úplně není, ale Přijde ti to lepší? ty by se zamýšlel nad tím, jako jaký to je Já mít bych nechtěl frndu. být holka. Hele, jako půjdeš na rande a budeš se ty holky asi v dnešní době teda ptát, viděli všichni tvoji kundu na OnlyFans, nebo si spala s půlkou To je docela dobrý republiky? open real. Nevíš co, Takový jako co, filtr, víš co? jako fakt, dneska otevřeš prostě Instagram a máš tam jakoby jídelní lístek. Můžeš si říct, jo, tak tahle historie, kdo ji sleduje, podíváš se, sledují starý chlapy, no tak šlape. Je furt v Dubaji, jo ve Fajvu a tak to už víme, co dělá escort. Společnici. Aha, slušně řečeno, společnici. Doprovod. No dobře, ale počkej, tak je teda horší dělat společníci, anebo to OnlyFans? Jo. Možná bych to dělala, anebo nikdy bych to nedělala, je to špatné. No ja by som to určite nerobila, ale je to ľahká cesta. To znamená, že rozumiem pre niekoho, kto je nejakej vo finančnej krízi a vyzerá dobre, je to ľahká cesta, ako sa dostať k nejakým financiám. To znamená, Jo. že to je ale je to tá najhoršia volitebná cesta, chápeš? Super. Jenže Že ne- vyčištěné, aby to zmátlo. To je pecka, ona mě takhle přeskakovat z slovenštiny do češtiny, to jsem nezažil. Já nejsem, ne. Prostě psala mě Slovenka a pak přišla Češka a říkám, co je.
Jak přišla Češka? Hele, Já je jsem taky to... poslouchala, když šla, že mluvila česky a ty si řekla, že právě přijde nějaká Slovenka. No, teď říkám, Říkám, ty, tak právě. kdo to je? Já jsem ji potkal, ona na mě co, jakože ahoj, a já říkám, co chceš? Ne, je to... Čekal Slovenku? OnlyFans je jasná ukázka toho, která holka má charakter a váží si sama sebe. Jako kdo víc na internetu hejtí OnlyFans než Sibiřan? Ty vole, pokud si tam nechodil, nečuměl se na ní a ještě ji neplatil, tak se to neděje, vole. Za všechno tohle to stejně můžou na konci dne chlapi, takže chlapi, pokud chcete, aby přestali OnlyFans holky a podobně, tak je neplaťte, nebuďte zoufalí. Se stydíš, ty vole, třepeš se takhle, bojíš se oslovit nějakou holku v realitě, což se očividně bojíš, pokud si kupuješ OnlyFans. Furt tady máš terabajty videí pro dospělé zdarma. Takže nepodporujte holky, aby dělali OnlyFans, ale běžte sledovat porno, protože to už je jako v pohodě. To je... Zvolili stejný holky a to mně přijde jako docela dobrý na OnlyFans, že jako dřív, když jsi chtěla tímhle vydělávat a jako každý má ty morální hodnoty někde jinde, tak vlastně si šla šlapat napřed. To mně přijde jako, že porno vlastně každý hejtí, ale to je jako mnohem lepší podle mě, než když ta holka stojí někde na ulici a může si ji kdokoliv koupit. Rozumíš? To je Když taky hrozný. Že mně přijde mnohem lepší, že ta holka může natáčet porno a nemusí někde No tak hlavně... riskovat život na ulici. Ale ještě navíc teďka místo toho, aby natáčela někde porno a ještě z toho nic nemá, tak může dělat svoje OnlyFans a Ne, ty natáčet si srovnáváš sama. věci, které jsou jako úplně stejně hrozný, jo? Akorát něco má trošku horší Je to podmínky stejně, pro tu holku. no ale- myslím, že bys neříkala, že je to stejně hrozný, kdybys něco z toho jako musela dělat. Přijde mně vlastně mnohem lepší, že holka může dělat OnlyFans, než Ty že by holky, dělala co to někde dělají, porno. jsou prostě líní jít a stát za barem celou noc A na hlavně budou diskotéce dělat to, třeba. co jim dá víc, Protože tu práci by jim každý dal, když už umějí se takhle natáčet a fotit, tak nemají být líní, třeba se nabídnout, že by šli uklízet někomu. A tak Vy práce můžou, lidí dá vždycky jako práce je všude a furt, ta práce tady nezmizela. 100% je, jo. A ty holky prostě za mě jsou jenom líní a našly si v životě ty snazší cesty k tomu, jak si vydělat prachy. Ale Rychle. To určitě, ale na druhou stranu zase bychom jim měli dát trochu respekt. Za co? Za co? Protože všichni ty deprivovaný týpci, který by tě šli někde zásilnit v parku, tak se podívají na péčku a jsou klidný. To vůbec nevíš, jaký jsou tady A- statistiky, ale toho No, ale jsou. zdá se, no jsou furt dál, to jako vůbec Ne, nekleslo. ale brutálně to kleslo. Jakože ty sexuální napadení jako s pornem extrémně klesly. To Což mi určitě přijde s jako docela pornem. dobrý. Víš, jako samozřejmě všichni vidíme, v čem je to špatný a dá se na to nadávat, ale je vlastně dobrý si všimnout toho, jaký to má vliv tak jako na tu společnost a na tyhle věci. No na tu Že ty jsi společnost. jako doslova ve větším bezpečí. No tomu Takže nevím, vlastně ty holky se obětují, aby tě... tomu nevím. Ale dobrý, tak když už jsme tady u těch napadení, to jsme měli posledně takový jako No, demotivující podcast, kde z každý holky vylezlo kolikrát je někdo přepad na ulici. On si tady říká, že holky se bojí kluků. Tohle je jeho kamarádka a že mu právě vyprávěla, že byla s borcem na rande a že už jako končili, ale chtělo se jí na záchod a teď nevěděla kam. A borec říká, že tady kousek jako bydlí, takže se může jít na záchod. A prostě půjdu domů, úplně v chillu, v pohodě. No tak jako několikrát tomu klukovi řekl, že chce jít domů. Několikrát mu jako dala najevo, že nic nebude. Byl tam dost jako explicitně řečené, že ne, že to rande prostě končí, že nic nebude. Ale dobře, skočím si k tobě na záchod a... Tak je blbá. Já jsem věděl, že to chci Jako říct. sorry, ale jako prostě když dáváš Sorry, psovi jak si párek, musím. tak pes bere, že jo? Radši bych se pochcela Jako to bych se teda radši jako. šla pochcat někam za roh, než jít k němu domů, když mu ještě několikrát musím zmínit, že už končí rande. Holka je furt ten párek, že jo? Je to Takže tak. holka mu vlastně nabídla ten párek, Takže tím, že tam holka je vlezla. jídlo. Holka je v podstatě ano jídlo. se mi nelíbí to. Párek. První, co Cápek udělal, když vyšli do bytu, je, že zamčel. Jo? První takový jako dost divný Hned bych ho reflex. nakopla do koulí. No. A zašla jsem na záchod, vyšla ze záchodu a týpek seděl rozvalený na gauči, vlastně v oduvkách buchu a takhle se jako ukazoval, tak pojď si sednout vedle mě, že? Hned bych si stalo taky, vedle ne? něj sedla, hned bych si vedle něj Ježiš, sedla s to- radostí. Já bych ho tam pobodala. Kámo, to bys mohl říct, to byla skvělá starka. Jak pobudu? Já bych ho pobodala, abych ho rozkuchala jako prase na zabíjačce. Fakt.
By nečekal. No nečekal, protože já bych nečekal. ani nečekala, že bych se tam ocitla, že jo. Nosíš s sebou nůž? Ne, ale sehnala bych ho, hned bych našla nějaký čuro. je. Vytáhla z jeho kuchyně. Poslouchej, jestli ona jde ze záchoda, tak co mohla použít na záchodě? Minimálně mu mohla otřít tu štětku z toho hajzlu v oksich, že jo? Jestli nebyla síly jakoby zdatná, tak prostě aspoň plivnout na něj, proklejt Ale ho a situace je taková. nebo ho vyděsit k smrti tím, že je strašný psychopat ta holka. Borec si nechal doma vyčurat a ty bys za to pobodala. Já bych v životě nešla prostě k borcovi domů, když s ním končím v Co se rande. děje? Pojď si. Ale tak třeba jí bylo blbý, jako odejdem toho rande. A jak ti může být No to blbý? zas chápu. To ti může být. Protože mě samotný, hele, Tak okay, ne byla každý je jsem tak na ostrý pár jako ty, Tinder že? rande řekni. třeba a taky jsem stará, jsem byla s borcem, on byl hodnej, jo, akorát mě nebavil, nebyl by, Ty by to řekla, hele, nebavíš Prostě- mě, já jdu prostě. Není to, že by mě jako takhle nějak ohrožoval, No ne, tak si to uvědomí třeba ten člověk, že jo? ale jo, jako nebyl tam Seš úplně ten hodnej. vibe, ale byl to jako hodnej kluk, tak jsem prostě vydržela, že jo. Jako, já bych Tam mu se řekla, jako hele, doba, jsi pak jsem hodnej, čas dobrý, stát, šla jsem domů, čau. že jo. Měj se hezky, nestrácíme Prostě- tady spolu čas. Mám času málo. Úplně jsem Co tak- na jak srdci, kdy, to na jazyku, ale jo, chápeš? jak kdy, To jakoby, bude životně kdyby to byl úspěšnější. nějaký takovýhle kokot, který na ně Proč bude je to něco špatně? zkoušet, i když Proč? nechce. Ty nemluvíš vůbec, mluv už. Píno. Jo, Nevyjádři se, kurva, Prostě tady jsme spolu jako. On tě bránit? Nebrádě, ty mluv jako. Nedostal drink, tak je Počkej, ne, hele, jako vy mě vůbec si nechápete, asi co vám tady celou dobu říkám. Jak nemůžeš, jako, musí být negativní k ty holce, prostě tváříš se jak kráva dneska. No ale jako samozřejmě ne teď, že jo, ale kdyby to tak bylo, prostě taky to radši řekneš, než aby se furt tak To tvářila. nemyslíš se vážně, ne? Právě že ne, hele. No, nemusíš jí to Tím říct. tu holku jenom... Ne, když prostě ta holka se chová třeba strašně před tvýma rodičima, taky to přece pak řekneš v tom autě, protože jí miluješ a chceš, aby na sobě třeba, aby si to Ne, uvědomila. když se s ní rozejdeš. A když máš jo, přítelkyni, No, která je nepříjemná furt. na tvý rodiče, nebo někde, Tak někde prostě si ji že jo? vemeš stranou a vysvětlíš jí No, to, jako a co víš- si dovolíš k mojí rodině, jak se budeš jednou chovat k mým dětem. A víš, že to myslí dobře, že jo, že to není svině. Jo. to je Tak hrozně proč bych jí, třeba máš špatný den, třeba máš špatnou náladu z něčeho. Proč Ne, to bych si jí- nemůže dovolit být nepříjemná na tvoje rodiče. Neexistuje, chápete to? To jsou vaše rodiče, kteří vás tady porodili. Máma to je vás nosila strašně 9 podobný. měsíců pod srdcem. Jak si může No, dovolit prosím ta tě, to je holka strašně něco podobný, být jako drzá na teďka- vaše rodiče? To, co říkáš, je vlastně hrozně podobný to, co se teďka děje s Palestinou a s Izraelem. Jo, vůbec nevím. Kámo. V čem je to podobný jako? Sexuálně jsem divný. Jsem do toho- Počkej, jsem topil až moc. jsem divný. To si do toho zavředl Vy- nějak moc super. do Vy jako o tom No. něco víte, nebo ne? Ne, No, dobrý. nestihla jsem. Fakt? Počkej, cože? Já vím, že Teďka řeší konflikt. celý internet? Nobody Já jsem se jako cares. četla, no, nic málo. Jako nevíte, že tam teďka vybombili Izrael? Vím. To A vím, víte, že že tam je posledních 100 let víceméně Tak. jenom tušíte, nebo Jasně, vůbec jo. ne? jo, tam je konflikt celou dobu. A proč jsem o tom mluvil? Že ty lidi úplně podobně, jak ty teďka říkáš, to si prostě nemůže dovolit. A jak si může dovolit být drzá na tvojí mámě? Počkej, jenom to řeknu myšlenku, jo? No. To si prostě nemůže dovolit, tak je to úplně stejný, jako teďka všichni lidi. Ale oni zabili tam tolik lidí v tom Izraeli, prostě zabili tam 1000 lidí, zabili tam 100 dětí. A teď ano, a co to teda znamená, víš, jakože ty lidi jsou tak strašně emotional, že tohle si nemůžeš dovolit, že už vlastně vůbec potom nepřemýšlíš o tom, jaký bude mít důsledek to, že jí třeba za to takhle vynadáš. Že jí řekneš, to si nebudeš dovolovat, takhle nebudeš mluvit Hele, to s se mojí tady mámou. bavíme teď o zvykovém právu, ale Ale v že mi tomhle přijde jako, tom, no ne, v tom vztahovém jakoby. to je to, o čem mluvím, že Příkladu. všichni vlastně řeší, kdo je v právu. Ale spíš jde o to, jaký to bude mít důsledek, když jí to řeknu té holce v tom autě tímhle způsobem, víš? A stejně tak řešit, jako jaký bude mít teďka dopad, když prostě my zpátky vybombardujeme tu Palestinu. Hele, jako jednou drzá na nemůžeš prostě. To je přesně to, o čem mluvím. Ale ve To je skutečnosti... jak kdyby No. jejich holek frér se bavil s jejich mámou jako s poslední koloběžkou no, teď třeba, jo, Já bych podívej si se, hlavně já nenašla mluvím- fréra, který by se takhle choval vůbec, takže... Jo, a to je No, to je super, zase to je extra. jako jedna věc, ale druhá věc, že když už s ním seš, může to být z nějakého důvodu. A teď to může být fakt tak, že se tak chovala jenom teďka. Tak to prostě musí říct, protože... Tak, ale Musíš. k čemu mířím je, že to jediný přece, co dává smysl, je prvně chtít pochopit, proč to dělala. Jakože bez toho si Jakože to měla dále pohnout. špatný den třeba? Dobrý, Tady tak se jí to do teď, co to jí jebe zní, dneska, no. že se chová jak píča, víš co, ale prostě...
Hele, jako Asi vztah má tohle být... Jako mě situace, nenapadlo, že jako myslí, že no tak hodím mámě stát do ksichtu, že? Já jsem Ne, myslel, já že je myslím prostě třeba nepříjemná jako trochu. Nepříjemná, jako jak nepříjemná? Počkej, kdyby, to je úplně skvělý, kdyby jí hodila salát do ksichtu, tak tím spíš Tak bych chci jí vědět, proč to profackovala udělala. hubu a skončila bych s ní na minutu. Ne, asi tak Ale nás to je to, o jako čem poslal. mluvím. Co když potom zjistíš, že to bylo kvůli tomu? Že máma na prostě ní byla udělala něco nepříjemná? strašně špatného vašemu dítěti. Rozumíš, jakože první věc, když udělá něco Počkej, takhle to už se bavíš, Ne, jako to to, jsou hrozný pohádky. to už jsou se jako jakoby takový dost, teorie, to už jsme jako v Vteřinu, teorii. vrátíme se tady ke Standovi, o tom si vůbec nebudeme bavit dál, ale ta důležitá věc je, že když udělala něco takhle extrémního, tak buď je úplně divná a pak je divný, že jsi s ní ve vztahu, anebo je to člověk, který ho miluješ, se kterým Ne, jsi dlouho a teď se dělá nedá něco takhle akceptovat. extrémního, tak to má asi nějaký důvod. Jak může A být já neříkám, divná, že ten jako? důvod je jako racionální, nebo že má dobrý důvod, ale přece když mám někoho, s kým jsem, miluju ho, jsme spolu ty vole 2 roky, tak ji nezjebu, když udělala něco takového, ale chci pochopit, proč to udělala. No, když udělá něco takového, tak ji asi jako zjebeš, ale ok, spíš bych řešila bych nějaký asi jako běžnější situace, Tak ne já jsem něco... asi moc No ne, tak sluníčkovej na ale vás. podľa mňa ako neprídeš hneď za ňou a že hej, ty normálne, čo si urobila, more No, ale tohle choď všichni za dvere, dělají, no. ale přijdeš k ní, že hej, co to jako, ne jako, že to mělo znamenat, Já ale bych zeptáš se, jako hej, zlato, já jsem mít v pohodě, kluka a prostě být drzej na co mýho, dělala, co je, být že? drzej, No, můj ale- fré na mýho tátu, tak prostě jdu. No No, ne, a tak to můj dáš. táta, S ale... kým ty se takhle chceš bavit, co ty si v tom životě dokázal, že tady můžeš být drzej na takhle starýho chlapa. Ne, to je úplně jedno. Tady v ten moment on se neumí chovat a je to nevychovaný parchan, který vůbec nemá co dělat teda se Potom je mnou. otázka, jak to, že jsi s ním ve vztahu. A to je úplně to stejné, co si myslím u toho Standy. Že jako ta první věc je vůbec, jak ta holka, To má vyprávět ta holka, ne ten jak to Standa dopad- teda. ne, A jak to dopadlo, že ta holka s ním šla na rande. Protože když ten týpek je takhle divný, to je Tinder, klasika. Nemají si stahovat Tinder. ale to poznáš i na tom Tinderu, jestli je divný nebo ne. Já nevím, já ho nemám. Rozumíš? Já jsem ho nikdy A jako holka, když to už vidíš předem, pokud je takhle divný, že se tě snaží zamčit doma a takhle tě nějak někam natlačit, Nemusí tak být to divný, poznáš to už je. během toho rande. Jasně, to je. Nějaký red flags, jo? A když vidíš nějaký red flags už během toho rande, tak k němu nejdeš domů. No jasně, nešla bych, že jo. nad tým, prečo šla čureť k němu. Ty už nám utíš. Pro cigaret. Si jde pro nůž. Spousta holek, bohužel, jako tohle to není storka, která by byla něčím special. Spousta holek vám povypráví podobné storky s různýma, jako jinýma proměnýma. Dneska mi zase psala na Instagramu prostě, když jsem dával anonci na tento stream, tak mi psala jedna holka na Instagramu, že prostě byla někde s nějakým cápkem venku a že se byli projet na kole a že on prostě někde chytil a začal jí líbat, aniž by se zeptal. Já počkej, tak do toho hodím tady to krátké video, to je úplně skvělý. Jsi vybavený. Proč to, mimochodem, když jsem říkal, že bych se zeptal té holky, proč to udělala, proč myslíte, že to dělají tyhle borci, že ji zamče doma a chce ji takhle k tomu dotlačit, Myslím si, to nebo takhle- že ji chytne na tom kole a začne jí líbat, když to vůbec Že jsou nechtěla. narušený. Pár takových procent prostě dementů, který jsou úplně narušený, můžete mít nějaký důvody, ale myslím si, že většina je doopravdy z toho důvodu, že se dívají na videa, jako je tohle. Co my jsme dělali kdysi dávno, že jo, tak je to, že hlavně když jsme se to učili, teďka už ne, ale dělali jsme to, že jsme prostě přišli za holkou, podívali jsme si očím kontaktem do očí a začali jsme jí líbat. Jo? Co prosím? Dalším kontaktem. A když to šlo dobře, Ten druhý když ta holka prostě neřekla, Když ta holka nevycikla. To je skvělý. Takže šli rovnou na akci a čekali, jaká bude reakce. Tím myslel je, že většina těch borců prostě neví, přesně tak, jak říkala ty, že si to třeba vyloží špatně, co ta holka chce, nebo jsou nervózní, anebo vůbec nemají, nebo jsou úplně deprimovaný. A prostě žádná holka s nima nechtěla jít. A teď ta jedna z Tinderu, prostě, která byla smutná doma a nevěděla, co dělat, tak si vybrala takového chodáka a šla s ním na rande. A teď z toho má trauma na celý zbytek života, protože týpek prostě po roce jedna holka s ním šla ven, no tak samozřejmě ty vole, tak zamču, už ji mám doma, prostě super. Yes. Ale že to vychází z toho, že ty borci jsou jako zoufalí, nevědějí, co dělat, nerozumějí tomu, nejsou zkušení, protože to nejlepší, co najdeš třeba na internetu, Je tohle. je tady tohle. Počkej, a já jenom teda ještě dojedu do toho Standu, kterého jsem takhle přerušil. No, chudák, Sanda smutnej. Není smutný, no. Já furt přemýšlím, jestli ti vojáci jako spolu fakt mají sex nebo ne. Ti z toho Říma?
Ne, jako Kvůli tomu všichni. traumatu, že jo? No, protože já jsem ve fitku potkal prostě Já mám jednoho celou borce. prezentaci na to, však Máš si tam prezent- učila. Já jsem myslel, že na podlahu jsem se našel. Máš prezentaci na vojáky, co mají sex spolu, nebo co? Ja som mala normálne ja som si robila dizart, tady nemám servis. Ja som si robila dizart diplom a na skúškach som mala normálne tému sex a umenie. Lebo máš aj akože, mala som to v hudbe, mala som to tie všetky milostné námety, napríklad aj od Dvařáka, vieš, tam máš tú divku, neviem, jakú šárku, on je hento tamto. No a potom máš, aj v tanci máš napríklad, neviem, či poznáte Kiliana. Kilian, jeden z najväčších choreografov českých. Nič, nevadí, Jiří Kilian, to je fuk. No tak on má... Jo, ty jsi myslela, že my jsme ty geové, no. Čo? No, to som si nemyslela, iba akože... Myslela? Nie, nemyslela. Nie. Nelži. Iba, tak stejne, jak vy sa... Ne, fakt ne. Si tady Ale říkala. keď vy sa ma pýtate na týchto standy Jandy, neviem, jaké on ne, tak Podívej se, tam ja vypadá takisto... takový- Ne, jasně, Ja povídej. takisto nepoznám akože... Nemůžeš rozhodit těma blbýma vtipama. No, mě to zajímá, ale. No Co a kecáš? on má napríklad choreografiu Bella Figura. No a to je To fakt mluví iba sama o sobě. o těle. Hezká figura, no. Čo? Že ten název mluví sám No, o no, sobě, no. no. Ale teda furt co nechápu, jestli jo nebo ne. Čo? Ja Jestli taky jo ne. nebo ne? Jestli ti vojáci, jo? Jo, fakt sú normálne všetky antické vázy. Máš Ale jakože třeba jestli dneska, protože mě z nějakého důvodu ve fitku jeden borec začal povídat, tak se teďka vrátil prostě z Ty chodíš něčeho. do fitka, jo? Jej, počkej, to je teraz se normálne nevypadá. Já tam jenom- já tam dělám- historii, ja neviem o tomto. Já si tam jenom dělám fotky v zrcadle. Já mám tady hodně zrcadlo. Jo, chápu, Prostě, že to je to dělám vždycky taky. jako, počkej, ty nejsi gay? Jo, co, ty chodíš do fitka? Ještě, že nemá ten nůž, já myslím, že bychom byli dvakrát. A borec říká, no tyjo, my jsme tam tak byli tak strašně dlouho, žádná holka a ten autobusák začal vypadat docela dobře. No, mě to nenapadlo do té doby, dokud jsem neřekl, mě nenapadlo, že to nebyl vtip, víš co. Ale že tam jsou, já nevím kolik měsíců, že jo. Nějaké autobusáky vozdíte a tam mám Hej, ale tak zpátky. dokud... Podívej se, jako zamysl se na to. To máš stejně jako chlapi, co se děje, víš co? Jako když to nevyzkoušíš, tak jak si tím můžeš být jistý? Že? Třeba jakovej. Hej, kam zavírají transky? Nebo třeba ty koťátka, U nás že je to jo? povolený. To by mě zajímalo. Mě by hrozně zajímalo, tak jakoby asi k české vládě teda, nebo ke komu, já kráso. nevím. Mě hrozně zajímá, kam se zavírá trans. Jestli Podle do mě- ženský věznice, nebo máme nějakou ono věznici. Kdyby byl holka, tak asi... A zase spousta lidí ti řekne, no, tak si byla neměla jako okrást, když nechceš být ve vězení. Když ve vězení, tak ti to patří. No, třeba Češka, Holanděnka, hodně Holanděnky, ty se jako, nevím, přijde, že se chytají úplně jako jednoduše. A co Slovenky? Hele, teď jsem započkala, to bude všechno stejný, nevím, ty holky jsou hloupý, jako já nevím. Já už když jsem letěla předtím na dovolenou, tak už jsem věděla, jaký jsem, tak jako jaký jsou, nevěřila bych jim nikdy nic. A ty holky jsou úplně jak nevím, hrozně naivnější. Berou tam jako v těch hotelech ještě? Já chodím do fitka. No, To je docela- Údajně. To je docela Údajně chodí do fitka. Na permici. Já jsem došla. no ok, takže další stage jako Obnovit. tohle, že vezmu na ten apartmán, že jo. No a pak už to začíná, že přestěhuj se za mnou. Jo, až takhle. Já jsem No, myslel, klidně ne, tak to je prostě hned, nevím, on se s ní vyspí a potom přestěhuje jo, se. ale on takhle dělá s každou, jo, tak každý týden jiná holka. On si jich nabrnknou víc, čeká, že jim ty holky budou něco kupovat, prostě ty holky se každý 2-3 týdny vracejí, myslej si jako za svým klukem. Jako do Egypta, z Česka jo, třeba. jo, lítají pravidelně. Jo, oni jsou s ním ve vztahu vlastně. Myslej si, že jsou spolu jak kdyby ve vztahu. A on tam otočí. On ji ukecává, ať se tam ona přestěhuje, jde s ním pracovat, třeba a takhle. Během toho prostě, když ona je pryč, tak on se tam vídá s jinýma holkama takhle a úplně jede to stejný. Ale já jsem byla v situaci, kdy za 3 týdny jednomu borcovi ode mě z týmu přijela po každý jiná přítelkyně, jak kdyby. Jo, a teď každá přiletí a řekne ti, každá se tam chodí, jak kdyby jim tam patřilo, protože si myslí, jak jsou jako už domácí, víš, jako že s ním chodí. Ale ty Egypťani tak drží při sobě, že oni se nenapráskají navzájem nikdy. A přesně jak se říká, jako pod lampou je největší tma úplně, jo, oni jsou schopni tam flektovat s dalšíma a ty to prostě nevidíš. Jo. Jako před ním. Jo, ale jako, nebo ne třeba vyloženě jako před ní, ale ve stejné chvíli, kdy ona je třeba v tom hotelu na té dovolené Že znovu. ty Češi by se měli chodit učit do Egypta. No, jak je dobrý, Ne, jak je ne, dobrý, to neříkám, Opálíš. to vůbec, neříkám, že byste měli něco učit v Egyptě, to jsou jako šílený zvířátka úplně, jako ne, abych někam zavřela. A tak jako lepší, než když tě ten borec snaží zamčit doma, ne na kole.
Ale to je zase jiný, protože ona nechtěla. No. U Egypťanů i ženská jako se na to chytá, to No znamená, právě. ona mu neřekne ne. Jo, ona Tak jsou životy ženský, jestli se nechá nebavit. Jo, přesně, to je o její naivitě a toho, že si myslí, jako, že já budu ta výjimečná, nebude. No dovčo zaplatíš si ty velký prachy, ale přesně nejsi debil, že jo? Víš, Protože že jsi tam láska jeho života, ty jsi to nejkrásnější, kterou on kdy viděl, ty jsi Vůbec to mě nejvíc, co on nezajímá. si vždycky Držu přál. popřes mi Ty mi budeš mít doma boty? No dobře, a to jsi ty, ale pak jsou ty holky, které jsou prostě z toho úplně, že Chudinky. wow, já jsem fakt Ale líbí, ty já jsem orfy, ty výjimečná. tam jsou hodně jako to populární, no. Hodně, no, ale ty holky se A absolutně fakt se neuvědomují. jako nechají podepsat ty holky. No, ale nechápu, jak je to vůbec pro ně jako nebezpečný, no, se podepsat jako orfeo. Nemají šanci se pak už Hele, někdy vdát. Máš dva druhy manželství, ta jedna je orfy a jedno je klasický manželství. To orfy je míň jako... A není to tak jako braný úplně jako reálně manželství, Není to ale tak podepíšeš ortodoxní. papír, je to proto, aby si mohl s někým sdílet právě třeba apartmán. Víš, když oni se najdou holku, nejsou jako vyložený manžele, ale můžou spolu sdílet apartmán, spát teda spolu, víš, jako a takhle. Jsou jak kdyby pár. No jenže máš jakoby snad, já nevím, jestli jsou 2 kopie od toho, když to podepíšeš, ale ty po něm musíš chtít, aby ti dal obě, protože ve chvíli, kdy to budete chtít ukončit a on si ji nechá, tu jednu, tak ji může proti tobě použít. On stačí, aby řekl, že no, že tady šukáš s někým jiným a oni tě prostě zavřou za cizoložnictví. Zatímco ty tohle jemu udělat nemůžeš. Na ně tohle neplatí. Takže ty, když tohle podepíšeš, To je potřebuješ, jak aby... taková karetní hra, prostě No. bank, ale ne vedle. Neplatí, Yes, prostě ty... Nevím. Matrálí koně? Jakože s řádem dostihá sásky, nebo? Ne, koně. Koně, ne, nemám ráda koně, nesnáším koně. Já smrděj, co? Já jo. Bojím se jich, ne, já se jich bojím. Ty Můžu? máš rád koně? Žádného Což tady nemám, kakají ale jenom psy, ty prostě. nemá koně skoro teda. Že jo, ty no. Má 70 kg. Já mám malýho koně, no. Malýho koně. Já malý bob, ale dělám Počkej, to dělá teď jiný bobky. Jo, teď už dělá větší, co? Žábom není. Teď už dělá vyloženě hromady. Věděli jste, že pes může mít 70 kg? A ne, teďka se bojím psu. Ne, tak ta moje teta, že jo, Fena, tak ta má jenom 35 zatím, ještě je ve vývinu a on už jako v tom 8 měsíci má 55, no, on bude jako mohutnej To velký je prostě pes. teenager. Já mám 2 kilovou čivavu. Miluju zvířata, ale fakt jako nechápu ty pomeranče a čivavy. Proč si někdo Moje je vychovaná, moje není uštěkaný zmrc, fakt přísně. Nevěřím ti. Není. Nevěřím ti. Byla, ale pak dostala výchovu od babičky Nožem. a už není. Nevěřím ti. Čím jsi vyhrožovala? Ale nevím, co jí babička řekla, ale vychovala ji. Je to dobrá čivava. Ne, hele, jako máme malýho psa ještě jako teriéra. Ne, já taky neuznám jako ty uštěkaný zmrce. Ale už bych jako neměnila, no, jako malýho psa už nechci, ty velký psy jsou vyrovnaný. Ještě nechci. Buď vyrosteš, nebo jdeš z domu. Ne, tak náš Don Corleone je takový, jako to je pes, který prostě tě pustí do domu a když odcházíš, tak tě napadne. Prostě takový jsou, no. Ty malí psi jsou hodně nevyrovnaný, proto prostě No, si podle mě furt mají něco trauma z podobného. dětství. Ne, prostě jak přijde jsou malý. malí, vole, tak jako je to samé, jako když jsou malí chlapy, že jo, jsou taky nevyrovnaný, všude konflikty. Je? Tak má 150 od země, ale mluví jako, že by zlikvidoval půlku republiky. A tak Napoleonovi se to podařilo. Co je to? No a tak ten, To jako, Nebude občas nějaká tomu věřej inspirace. tak moc, Tak moc, že? A měl koně. To je podle mě Měl koně. win-win. měl koně, to bylo možná ta Byl věc. win-win. Tak jak většinou si dostanete s borcem na rande. Většinou jako na Tinderu, no. Je. Ale ne, teď třeba, když jsem jela sem, tak nenavázala konec, jak jsem vylezla z metra, tak to mě třeba oslovil nějaký cizinec. Ale Ano. do toho jsem moc jako Co nepouštěla. říkal? První jeho otázka byla, jestli mi přijde Eminem hot. Jo, to je něco. Tak jsem mu řekla, že jo, Jo. a on jestli někam zítra půjdem. Tak samozřejmě, protože prostě nemůžu být úplně zlá, tak jsem mu řekla, jasně, dej mi Instagram, už mu nenapíšu, jo, nenapíšu mu, nikdy nechci vidět, jo, A kde je ta upřímnost? Bylo, ne? ale tady to je člověk, který mě Ne, absolutně to právě nezajímá. Sorry. Víš, jako jenom prostě, on se snažil být milej, tak proč já bych hned měla být zlá, že z toho nikam nejdu, víš, ale A má prostě, rád mi nemá, to může být špatný. no asi, jako jo, ale nemám zítra čas. Měla si vztah? Měla, Dlouho? no, jakoby 5 let v kuse, 2 vztahy. Si můžete ptát taky úplně. na Dva, cokoliv. 2 vztahy 5 let v kuse nebo za sebou? No jako za sebou, Jo, víš, dobrý. jako 5 Já let, jsi se ale lekla, bylo jako- to hned jako prakticky za sebou. Tam jsme se rozcházeli 10krát za měsíc, jako jo, prostě. To včera opět došlo, nevím, jsem úplně mimo. Nemám žádný dobrý příklad. Ale že všechny break-up songy, většina. Jo. Já jsem poslouchal nějaký francouzský hrozně známý.
že všechny break-up songy většina. Tohle Když je to napsaný Michal klukem, Michal tak prostě večer si poslouchám poslouchám si, tak když to napsal kluk, tak je to doufám, že se máš dobře, jo, třeba se ještě někdy vidíme, blablabla, a když to napsal holka, jak to byl právě ten song, tak to bylo, doufám, že se utopíš, chcípni. My snažíme jako furt hledat taky to dobro v nich, omlouvat je, dokud to fakt neposadou takovým způsobem, že pak mají přesně takový důvod k tomu psát takovýhle songy úplně, že jako utop se tady, víš A co. jsme u té bisexuality, ale nechápu, že se někomu líbí kluci. Tak je divné. Jak může být S zlatokopka tím jako... má Sibirem vždycky Ale- taky strašnou obsesi, když jsou ty zlatokopky. Je to špatně? Jo. Co je na to špatně? Jak můžeš být zlatokopka u člověka, který je povoláním syn? Ne, jakože pokud Počkej, pokud holka je zlatokopka, znamená, že chce, aby borec měl dost peněz a dokázal se o ní postarat, co je na tom špatně? To jsou ale dvě rozdílné věci, být zlatokopka a chtít chlapa, Sluchej, kterýho budu zlatokopka je vědět, že úplně se něco mu můžu jinýho. A co postarat. znamená, že jsi zlatokopka? Že zkoušneš prostě takové věci, které bys normálně Děláš zkousala, cokoliv. pak dostaneš kabelčičku Cokoliv třeba. pro- Přijde, je načančená, jsou většinou upravený, doma ale už teda bordel, jo, ale to už nikdo nevidí, že jo. Domů si zlatokopky většinou nezvou frajery, jo. A prostě je to rychlá věc. Přijde, má ty kabelky, teď víš ale, že nepracuje. Jo? To, jakoby jak poznat zlatokopku, se budeme bavit. No. Víš, že nepracuje, ale má kabelky, protože se v těch značkách vyznáš, tak víš, že v tom někdo zahučil za 50 minimálně. Figuru má na to, že by mohla dělat mis tamhle Evropě celý, protože prostě na sobě si dává záležet, ale furt nevíš, kde bere ty peníze na tohle všechno. Jo, ta údržba té ženy stojí nějakou tu kačku. Vlasy udělaný, fakt jako top, vypadá top, no a teď jako ona přijde, je to prostě takový jako navoněná jako bída, když to blbě řeknu, že jo. Teď jakoby čekáš, že jo, že z ní vypadne něco kloudného, vy to kloudnou nevypustí z huby, prostě to musíš úplně katastrofa. krásně. Jo, teď ona tam sedí, je to pana Orleánská, ale začne mluvit a katastrofa, padáš pod stůl, že jo. Takže moc se s ní nepobavíš, jo, ale doprovod ideální, vizitka hezká. No a teď jakoby třeba jdete kolem Pařížské ulice, procházíte se za ruku a ona, no, podívej, ta by mi slušela, co myslíš, půjdeme dovnitř, jdeme. No ale ona si tě nevybere jen tak, ona vidí Rolexky. Minimálně za 200. Pozor, oni se v těch hodinkách vyznají. Teď sleduje, jestli ta ručička jde tikavě, anebo jde plynule. Takže teď zjistí, že vteřinová ručička jde plynule, ví, že už máš originál. Potom najednou kouká, protože takový ty kluci, co tady jako občas se okolo nich ochomítají ty zlatokopky, tak mají na stole většinou vždycky v restauraci klíče, telefon a peněženku. Ale větší si, že jsou ty, co nemají ani peněženku, pánové, protože ty už mají jenom takovou jakoby sponečku na peníze. A teď záleží, jestli má obyčejnou stříbrnou sponku, protože zrovna vytáhl vejplatu, nebo jestli má třeba odbyto na tu sponku, která stojí asi 10. No a teď jedeš, jo? Teď jedeš a máš toho fréra, co jede ty kreditky, takže oficiální prachy, takže víš, že asi se neživí úplně jako špatně, jo? Že má ofikolové, takže má peněženku. A nebo má teda nabouchanou kapsu jako prase, jo? A teď záleží, v jakém podniku sedíte, protože takhle nejdete do Mekáče, že jo, s takovým pánem. Tak musíš jít do skandálu. Zadal bych se nechvere. Můžeš jít třeba s tímhle pánem sedíš v Asian Temple. Jo, takže vidíš, že pán má na sobě Ripley džíny nebo Discwear, to je jedno. A už sleduješ od bot až po brejle, úplně všechno, co má. Takže když má brejle prostě nějaký značky dobrý, může si koupit levý. Ale teď, když jsi ta zlatokopka, tak už se v tom kurva vyznáš, jestli jsou levý. A teď jedeš, jo, teď koukneš na telefon a buď má klasický iPhone, nebo má třeba ten otvírací, to už víš, že tam už zahučel, třeba zapade, že jo. A teď si říkáš, dobrý, no a teď sedíte a bavíte se, teď s ní se moc nemůže bavit, takže mu furt někdo volá. A teď buď dělá, že je obrovský politik, veliký schůzky, no čau, hele, vyřešíte to takhle, takže to je ten politik, obrovský schůzky, velká hra na tu zlatokopku, že je obrovský bohatý, ale nemá ani korunu, povoláním syn. Tak ten vyhovuje, ne? A nebo je to ten frér, co se podívá, zvedne to a říká, tak to vyřešte. Hlavně v klidu, jo? To je Richard. A takhle si ten telefon položí a nikdy ho pozor. Frér, který prostě jakoby má nějaký biznis, tak prostě nepoloží takhle telefon, jako nechce, aby to. Takže vždycky takhle. Vždycky.
Prostě frér, který má nějaký svůj biznis a to, tak mají většinou dolů jakoby displejem, jo. To sleduješ prostě u těch lidí, jak do... Jakože si to neměl Nevím, nastavit, jestli ty aby máš to bylo- biznis. Já teď přemýšlím, jaký Ty mám se- zrovna biznis. Ty se tím podle mě nechceš jenom teďko jakoby zaobírat, kdo ti tam píše. To je No zajímavý, a jakože podle mě jsou to lidi, kteří si chtějí prostě pojebat. ne, to jsou Mají lidi, tolik peněz, že to koupí jsou lidi, kteří prostě... Zítra. A teď sleduješ, jakoby, co dělá, jak se k němu třeba i jako chovají v restauraci. Buď ho ten personál zná, a když ho zná, tak to kurva stálo peníze. V Asian Temple teda jako hodně peněz zrovna třeba. A když už tam má slevu, tak to neznamená, že je to žoldák, který musí si někomu říkat o slevu. Ale to je frér, který už tam třeba nechal takový 4 miliony za 2 roky. Takže to znamená, že tu slevu nemá jen tak, že už je to někdo vážený, kdo má fakt prachy po těle po duši, takže jakoby si vybrala dobře paní Zlatokopka. A pak právě jdou třeba na tu vycházku a teď to začne. A teď tenhle frér si tu slečnu chce udržet, takže jí řekne, koupil jsem ti šaty. A oni to dělají sami, automaticky, jakoby, jo, že prostě jakoby, a ty děvčata přijímají automaticky ty dárky, jim to není žinantní si furt přijímat dárky. Rozumím, prosím tě, ale já se vlastně ptám, že ty to celou dobu popisuješ, Já ti popisuju jako, že je to prostě- vlastně špatně. Takže ty čekáš Je? 10 minut, až domluví a teď řekneš, že jsi myslel otázku jinak. Ne, já to myslím přesně Ne. takhle, ale že ty to popisuješ, ne, to bylo skvělý, jak jsi to psala, ale že to popisuješ jako pořád, že je to něco špatného. Já jsem si dělal poznámky. Nebo nemorálního. Co, job? Je, Jako- když ty říkáš, že vlastně tomu borcovi to vyhovuje, že on jí to chce koupit, No, a protože ona si nevěří evidentně na tu chce normu. takový Hele, něco pro jí bude tyhle kupovat, kluky, proč je to špatný? nebo pro tyhle kluky, není to špatný, ale pro tyhle kluky je jednodušší si najít tuhle buchtu, která mlčí, sedí a je vděčná. Poslouchá, sežere úplně každý hovno, který on se řekne, vyřkne. Teď mu žere ty jeho zkusky, No, teď mu žere to jeho veliký podnikání, starosti. ano. Pak s ním vleze teda do toho pelechu, jede s ním na dovor. A on má prostě takovou jakoby schránku, do které jenom vkládá nějaký zbytečnosti. Jo. Jo, on má policii v akci. Jo, já si třeba policii v akci pouštím prostě, když nechci přemýšlet. Tak takhle oni mají ty Zlatokopky. Vedle sebe. Jasné, musí smět. Je to, hele, je to, jako holky mají OnlyFans, prostě je to bez práce. Jo? No ještě lepší, než když tě... Jo, jenom je to stojí hrozný prachy. A teď ty kluky, teď máš 2 typy lidí. Některý kluci ty jen tak něco nedají, protože prostě znají hodnotu peněz a ne, že by byli škrti, ale prostě nedají jen tak. A pak jsou fréři, který dávají, protože baví to, jak jim ty holky ještě o to víc jakoby podlejzají. Že se jim to líbí jako. Je, ta je hezká, ta kabelka a dá si to ona na ten Instagram. Chápeš? No a já bych od vás chtěl tak nějak slyšet, jestli je to jako špatně. Je to Protože špatně. popisuješ, že je to špatně. Když ty zaplatíš kino, tak já beru popcorn na pití. Přesně tak, Jo, nebo jo, tak. jo. Vždycky A jsem nebo prostě jednou kupuju já, jednou ty. Rozumíš mi třeba, hele, že jsme s kamarádem se bavit do duplexu, jo, tak prostě i přesto, že se mi to nelíbilo, zaplatil mi vstup. Ten vstup byl 1000 korun ten večer, jako, a nešli jsme jenom sami 2, ale vzal ho mě, nevím vůbec proč. Hned, jak jsme vyšli nahoru, Taky že nevím. šla jsem k baru Ne, prostě a koupila se okamžitě ty drinky, protože prostě je mi to blbý. Jak to napadlo? Je mi to fakt blbý. Když teda máš holky, který dělají tohle všechno pro kabelku, že jo, lidi, kteří si koupí Louis Vuitton, když na to nemají vlastně, tak proč? Proč? Jim to někdo koupí. Protože Ne, jasně, ale jakože, že to prostě jakože pro ně má jako velkou hodnotu. A mě zajímalo vlastně co na tom je, že jo? co na tom je, tak asi No. chodí do společnosti, kde ty lidi to mají. Něco a to chtějí třeba tam jakoby sociální bejt. status primárně. No. Jo. Jo. Podle mě si myslím, že i to. Víš co, jako podle mě není jako výhra to, že nosíš Vuitton. Podle mě jakoby můžeš nosit i Zaru, H&M, CAčko. To, co je hezký, to je prostě koupíš jako. A jo, dobře, jsi ve výhodě, když se ti líbí něco Vuittona, že si to můžeš dovolit, ale jako, že by potom, jsou lidi, kteří prostě potom prahnou a potřebují to, no. A myslí si, že jakoby si tím udávají svůj nějaký životní standard a patří někam. Ne, víš, že když ty jdeš jako s tím borcem na rande a není to jenom ta zábava, ale máš jako ten pocit, že by to třeba mohl být vztah, tak dost možná není špatný být s borcem, který dokáže vydělávat. Víš, jako z tvýho pohledu jako holky. No to určitě. A protože pokud chceš mít nějaké možnosti v tom životě a nešetřit prostě na dovolenou do Chorvatska, a nejenom pro sebe, ale i pro ty svoje děti, aby si mohla poslat na takovou školu, kam chceš, a mohla jim dát takový koníčky a takový možnosti. A tím pádem, pokud můžeš mít týpka, který tohle dokáže a ty nemusíš se jako tak dřít, tak to je vlastně docela dobrý, ne? Pro tebe jako pro holku. A že mně přijde, A co mu za že to s tím, nabídneš? že s tím jako souvisí, no ne, tak ty
jako holka, pokud o tebe mají ty borci zájem, Takovýhle. tak jaký? No ne, pokud máš Dobře, toho tak- stejného borce a jeden si tohle může dovolit a jeden nemůže, tak prostě pro tebe jako pro holku je mnohem lepší a nevím na to nic špatného, si vybrat toho, kdyby by byli stejní. Ale jo? nevybírala. No ne, No, tak úplně stejný, jo, a jenom tohle by byl rozdíl. No jasný. OK, tak v tu chvíli bych šla tam asi. Ale- Ale byly Samozřejmě, úplně no. stejný. A jde úplně, mě jenom o to, Kdyby že to ten, bylo- Peněz, tak asi jo, a jde mě ale... vlastně o to, že ten borec, který si tohle může Stejně dovolit, cítíš k někomu víc, než na školu. Ne, teď se To fakt je bavím, jako kdyby byly příklad. úplně jako stejný. Prostě, jo, prostě si představ, že ti posadí jednu Podívej a tu se. samou osobu. Dvakrát jedna Jasně. má bambiliony, jedna nemá nic. No. A teď co si vybereš, tak samozřejmě. protože na No, celém no, světě jasně. není jenom jeden borec, ke kterým budeš něco cítit, ale je jich víc. Takže v podstatě ty můžeš mít borce, který si takhle vydělávali a s několika z nich budeš tohle cítit. Jo? No jasně. A tím pádem takový borec, pro kterýho to tolik neznamená, tak nemá problém za tebe tu večeři zaplatit, že jo? Takže ty se nemusíš cítit špatně, protože to pro něho nic neznamená. O to mě asi šlo. Jo, tak to já vím, že to kolikrát pro ty borce absolutně nic neznamenalo to, že za mě zaplatili drink, jo, že oni to ani nepoznali na svém účtu třeba, No. že zaplatili ten drink. Proč Mě tě to vůbec trápilo, mělo že- štát, ale nebo proč by se s ním cítit blbě? já nevím, proč tenhle pocit mám. Protože taky vydělávám peníze. Protože- lebo keď No, ti zaplatí může- drink, tak no. od toho dačo čaká. Stále keď ideš do že baru má a teraz něco ti jiného. Na týpek, tímhle třeba vůbec teraz nepřemýšlím, si zober, jako to nejedno, pôjdeš do baru No, a dajaký týpek mne ako ženské kúpi 3 drinky. No nekupujem ich iba preto, lebo mám pekné oči. Ale od toho, že niečo to od toho čaká, chápeš? To znamená, že ty si zaviazaná tej konverzácii, ty si zaviazaná v podstate tomu, aby si sa mu nejak venovala. ale zavázaná A nejsem, potom- o tom je. Ale tak jakoby a teraz seš? si zober, čo by ty si urobil ako chlap. Kebyže kúpiš holke drink a ona dík, čau. Tak Si pověš, teď jsem debil, tak 200 Hele, korun tak v prdeli, příště to no. takhle neudělám. Příště to tý holce, která se se mnou nechce bavit, nekoupím, ne? Prej, hele, tak já ti koupím drink a budeš tady teď se mnou bavit. Já Já to 5 ale minut. nevidím jako závazek. No ale v Že to podstate... ten závazek je Start. Nevidím. A jako, jedem. můžeš to brát jako závazek. Já si většinou pro ty No drinky ne, ani taky- takhle jako nechodím. Víš? Ty to je- popisuješ taky moc ne, blbě. no, taky ne. Ale že i když Tam mi je ty si dával, dal tak příklad já hrozně budu teda blbě. blbě pocit toho, že někdo jako platí, Že ale překládám. nebudu to brát jako povinnost toho, že jako něco No chce. dobře, Je mi takže to v jedno. podstatě ty si vezmeš ten drink a půjdeš se bavit s kamarádkama. Ne, to je... Když ten borec je takhle blbej, Tak záleží proč asi bys to neudělal? hrozně záleží Nepřijmu na ten situaci. drink. No tak v tom případě Podívej, si ale od to je něho úplně ne, jednoduchý. ale v Když tom ten případě borec si to od něho udělal. nevezmem drink. Ale to nemusíš Prostě- brát. Keď je taký debil, tak si od něho Prostě nevezmem podle mě se Proč nemůže si nevez- hezky Ale zamilovat na podívej se, ten borec, diskotece. když si ho nevezmeš ty, tak si ho vezme ta druhá. No tak to je a si ho některá vezme ta ho to druhá. naučí, že to takhle nemá dělat. Tak No, proč ale by nech si si- nevzala nech si drink? to- Musíš ho lebo vychovat. Já si zarábám na Musíš ho seba. vychovat, přesně tak. A opak půjdeš Ale znásilnit já nějakou do nejsem- parku, já protože bude nejsem smutný. na to, aby vychovala někoho jiného. Prej, díky Ale- kamo, Ne, tady ne, máš ne, drink, abych se jako zaváděla ahoj, většinou. ano, my se zvednu a jdu pryč, než Nebudu- abych to přijmula. Jo, tak když na to máš ty peníze, tak jo. A teď se bavím o tom, že nějaká studentka prostě tak to pro ní Tak tam nemá les, když nemá peníze. Tam leze jako. Máš šetřit a pak, hele, nejdřív práce, potom Než jdeme zábava. káčet. Však ty holky tam vyloženě za tím Jako nejdeš nechodí, se bavit, když jako nemáš. některý, že jo. Ale když můžeš jako holka, tak proč ne? Ale ty vole, nemáš tam les, když Já nemáš. vím, že to by to nepřijde dobrý. No ne, ale ne, jako není fakt ta holka to, to může. ne, no může každý, kdo chce, co chce, že jo, ale Čeká, prostě ale čekat nejdeš se můžeš. bavit, když nemáš. To, jako, to už je jeho problém. Logicky, co šel čeká, by si, kdyby rozumíš, si jo? měl pět. Zase uděláš něco jiného, To je musí docela být fér. finanční. A přijde mi to docela dobrý, protože pro něho je to lehce a pro tebe je to drink. Dobrý. Všichni Jsou jsou holky happy. a holky. Ale ta studentka nerozumie tomu, jak povedať nie. Či si myslíš, že keď som mala 18 mora, teraz som prišla do klubu, ale všetci yes, všetci mi kupovali drinky, tak čo som, jasné, že som s nimi bavila, jasné, že som s nimi tancovala. A jasné, že keď povedali, že no tak pôjdeme tak, kde, tak ja úplne, ježiš, ja vlastne nemôžem, ale vlastne som mu nepovedala úplne nie, chápeš? No já vím. Ale lebo To je som jako to druhá věc. nevedela. To jako to souhlasím, Já- že naopak preto se si ty holky myslím, neumějí že říct ne, no. prostě- Že když jsem ta holka a vím, že mám problém říct ne, tak prostě se do té situace nechci dostat. No, rovnou řeknu Úplně. prostě díky, nepiju. Hele, jednou mě přepadli na procházce se psama. To Oh. jsem byla taky malá. No mě fakt frajer přepad, chyt mě, no mé starý dědek to byl, chyt mě za bílýho dne, prostě fakt všude lidi, nikdo mi nepomohl, já To je dost si na vodítku, prostě holčička, asi v 5., v 6. třídě jsem byla, jsem docela jakoby dost agresivní holčička. To bych to vůbec neřekla. A Frér mě takhle držel za ty ramena, jako tu holčičku a mě volala máma. Já říkám, počkejte pane, volá mi máma, zvedla jsem to. A já, no, a máma, kde jsi? A já říkám, jako, že na vypichu. A už jakoby podle mého hlasu pozná, že se něco děje. Ty jsi na vypichu? A já, jo. A on furt něco mluvil. A máma, dobrý, já tam jedu. Hele, najela na něj prostě autem, doslova ho srazila. Jo, všichni tam najeli najednou, že jo.
pán už nechtěl nic, už teda jsme nic jako... Pán už ani neodešel. Pán odešel teda, utek, ale jakoby potom, co máma se vzala, tak utek a už nechtěl nic prostě, no, ale jakoby... To jako chápu, že někdy se člověk stane prostě bezbranným, no. Ale hele, v klubu mě zastavil klub, prostě úplně random typek, když jsem šla z toalety. Můnu to bylo, nahoře v tom patře. No. A bratranec jakoby se svýma kamarádama seděli vevnitř. Mě zastavil, podal, a já myslela, že mě zná. Ne, my byli nahoře, jako na baru jsme seděli. A podal mi jako ruku, ahoj, jak se jmenuješ? A já, to je Noční můra. Hned jsem takhle začala. Jako, aby mi dal pokoj. Jako by to není dobrý, když se se mnou někdo baví. Já se nebavím ráda s lidma v centru, jo? Takže jako... A on... A já říkám, tak já jdu. A on, já bych chtěl vědět, proč jsi Noční můra moje. A já, to nechceš vědět? To je nejhorší, že oni se když si vypíčeš, tak oni z toho chytnou. A říkám, to nechceš vědět? A říkám ti, bude lepší, když půjdu svojí cestou a ty tou svojí. Mě takhle jako, a Fre, já se ničeho nebojím. A já říkám, měl by se začít bát? Hele, a on furt něco mluvil a říkám, a já jsem se chytla tam za to zábrady a prostě abych se zbavila. Tak říkám, smrtelně vážně jsem se takhle chytla a říkám, že jsem psychopat. A on, co? A já říkám, že jsem psychopat. Já jsem schopná tě teď schodit dolů. A ty ho popisil, že měl 2,5 metru, ale... No, jako byl docela velký. A on na mě tak koukal, jako co by jako... A podle mě se mu to ještě líbilo, že jo. A já ti doporučuji se otočit a odejít. A on, já jdu s tebou. A já říkám, ty si mnou rozhodně nejdeš. No, tak se jako by šla, on mě ještě tak jako zaťukal na ramena a říkám, jsem ti snad řekla, že se mě nebudeš ani dotýkat. Natož na mě ještě mluvit. Prostě odejdi, nebo budeš litovat, co máš vlasu na hlavě. Hele, fakt mi dal pokoj, já byl dobrý. Jako. To je zvláštní. Hlavně teda potom jsme šli tancovat na parket a prostě, bude to teď znít hrozně, ale byl to opravdu pán z Ukrajiny. A nic proti ním, já mám plno kamarádů takových, ale prostě tenhle pán se rozhodl, že si vybere zrovna mě a bude zkoušet na mě šahat. Takže jsem se... Jako ještě potom? Ne, jiný pán zase, ale byl podle mě od něj. No, otočila jsem se, dal jsem mu rovnou granáta, že jo. Takže pán tam spadl, kluci z dveří běželi, že jo, vyndali si ho pěkně ven a pán pěkně ožral i placku, ne. Jo, že je policajt a tak já... Z Ukrajiny, jo. Nevím, prostě, nevím, ale byl ve službě, byl ve službě, v podstatě byl pod vlivem, takže jakoby nebyl ve službě, to už nevím, že jo, ale prostě říkám, jako, hele, prostě jakoby, jsou věci, kde je dobrý na mě nešahat. Jo? No, já třeba se vyhejbám očním kontaktu, já jdu na diskotece a koukám do země. Takže jsi sundala policajta? No, asi to byl, no jako vytáhne na ně venku placku, takže to byl asi policajt, že jo. My ho vyvedli, že jo, tak protože se viděli na kamerách, že na nás jako se snažil šahat. A ho několikrát upozornil, ať to nedělá a pak šáhl na mě. A teď třeba kamarádky jsou taky ve fázi, když už ani nevědí, jak na ně koukají. Takže kolikrát to třeba u toho stolu, když jako se s holkama, vyzní třeba tak, že fakt jako koukají. A teď ten borec přijde a já, hele, otočka jdi. Jo, a frajer na mě jednou. Ale jí se to líbí, že jsem přišel a já, tak se otočila, mně se to nelíbí. A ty jsi jako kdo? A já říkám, to já nevím ani kdo seš ty, co ti je do toho, kdo jsem já, prostě jdi. Prostě... Dneska, až to vystříháte, tak budeme hrozně oblíbený. To další battle taky to. Prostě každý z vás jsme našli někde jinde, že jo? Tady našel psa. Našel psa? Jste mě zrovna chytli, když já ho šla venčit. Koukej na něj. Můžeme se na něco zeptat? Teď kouká smutně, ne? Já teda tohle jim moc nepřidává. No moc hezky voní teďko. Ty kráso, tady na tom video cítit, ty kráso, tak to je. To byla fakt škoda. Tohle budeš sbírat? No já nevím, jestli to se bude, když je to tekutý. Máš lampu, dobře? Podle mě je to tam ještě teď. No to hlavně. Díra taková. Jste to tam pak nechali, ne? No, on potřebuje klid. Pardon, tak já se jdem podívat, jo? Já tam pracuje, se soustředím, prostě. Reálně myslel, že prostě odešla. Že jsem ne, jsi nesrala v nějaký, jsi prostě nasrala v nějaký moment, nevím, kde to bylo a prostě jsi odešla, rozloučila ses
Já si říkám, čím jsme jí nasrali. Něco jdou píše úplně... Něco jdou píše máma, jestli žiju.